Já ho přikryju hrničkem. A ještě přikryju. Sladké mámení, chvíle zázraků, stříky zázraků, které čas už nevrátí. Sladké mámení, dále plákavý, bůně snů těch starých snů. Radši jdu na to. Říkám tuto malinkatou kytičku zakryju, aby tady byla tma, tak se z ní za chvilku stane velmi větší. No a já jdu zatím čekat na zákazníky. Dále. Dobrý den! Slyšeli o tom Lorexu, co tady máte? Jo, a chcete si ho pořídit? My vám to ukážeme, tak? Takhle teda vypadá kytka, když jsme jí postříkali Lorexem. Ha!